Před 10 lety jsme s několika kolegy z Libočkova ústavu si povídali o tom, co jsme všechno zažívali, když jsme byli studenti. Taky jsme mluvili o tom, že jsme jezdili na vodu. A pak jsme si řekli, že naše děti jako tady tuhle možnost nemají. Tak tenhle zážitek jsme si řekli, že bychom jim rádi zprostředkovali. Těch extrémů, že někde se dojede pozdě a prší a staví se stany a pak večery u táboráku nebo i takhle, když se dáme svačinku někde v pěkné přírodě, tak to myslím, že je k nezaplacený zážitek pro každého. Tak jsem o potápění nevěděl moc, jakože jsem se o to trošku zajímal, ale s Honzou Spilkou jsem si prostě informace dodal, jakože vím prostě, kolik atmosfér má mít bomba, co se tam co zapíná. Dneska by ventil, díla ventilu ukazovala kam. Naší hlavu. Takhle zhruba do takovýhle výšky, aby nás nebouchalo do hlavy. Přitáhneme. Na dnešním dnu jsem asi líbilo celkově to jachtění. A pak, jelikož já mám rád nějaké akce, tak se mi líbilo, když přišel nějaký ten poryv větru a začali jsme se naklánět. Vlastně zábrali skoro až ve vodě, tak jsem si říkal, co teď, přivrátíme se a nebo to ustojíme.